Jak jsme zmínili, dvě letadla Air Tractor ze Švédska už jsou na cestě do Čech. Jejich přílet se očekává kolem 12:30. Na místě to sleduje kolegyně Monika Beránková. Moniko, pěkné poledne. Máš nějaké další informace o cestě švédských letounů? Tak hezké poledne, já už se nacházím na místě na letišti ve Vodochodech, kam by právě měly letouny přiletět. Podle posledních zpráv mají zhruba půlhodinové zpoždění, takže podle plánu by měly zhruba, počítáme, přiletět kolem 1 hodiny. Odstartovali tedy kolem 8 hodiny raní ze Švédska. Jde o původně americké stroje, které se používaly především v zemědělství. Jsou menší než ty stroje italské a také pojmou méně vody. Každé to letadlo může mít až 3000 litrů vody. Podobně ale jako ta letadla italská dokáží nabírat vodu nad hladinou a nabírání jim zabere asi 30 vteřin. Švédská letadla budou vlastně využívat pro nabírání vody jezero Milada nedaleko Ústí nad Labem, stejně jako tomu bylo v případě italských strojů. Letadla by se měla do akce zapojit co nejdříve. Na cestě víme, že jsou dva letouny, protože právě tyto stroje jsou zvyklí vlastně pracovat ve dvou, protože jeden letoun většinou hasí a druhý pomáhá s nabíráním vody. Jejich zapůjčení domluvil ve čtvrtek ministr vnitra Vít Rakušan. Já ještě řeknu, že výhodou těchto strojů je, že jejich výhodou je obratnost, protože k přistání můžou využít jak vodní plochy, tak i pozemní letiště. A pokud vlastně nemají nasazeny plováky, tak jim stačí zhruba 300 metrů vlastně dlouhá dráha. A u jezera Milada, kde italské Canadairy nabírali vodu, je teď náš kolega Petr Musil. Petře, zdravím tě. Můžeš švédská letadla porovnat s těmi italskými, která si včera natáčel? Dobré poledne, tak dá se říct, že po všech stránkách ta švédská letadla mají poloviční parametry. Lidi se tam pouze jeden pilot, má zhruba poloviční rozpětí, poloviční kapacitu těch nádrží na vodu a i poloviční dolet. To znamená, dá se očekávat, že i ten operační čas ve vzduchu bude poloviční v porovnání s Canadairy. Já bych ještě jenom k tomu, co už bylo řečeno, dodal, že právě ty plováky, které má ta verze Fireboss, tak jsou vybaveny i podvozkem, čili správně kolegyně říkala, že mohou přistávat jak na vodní hladině, tak na letišti, dokonce i na letišti Travnatém. A dá se tedy očekávat, že tady na Miladě opět v odpoledních hodinách vypukne v uvozovkách podobná letecká show, jako tomu bylo včera. Co se ti ještě podařilo zjistit o jejich dalších technických parametrech? Tak zjišťoval jsem, jestli vlastně by teoreticky bylo možné, aby ty letouny čerpaly vodu přímo z Labe, protože jsou svým rozměrem poloviční, jsou daleko obratnější, ale od lidí, kteří do toho mají vhled, tak mi bylo řečeno, že je to v podstatě jenom taková teoretická možnost, protože ten terén kolem Labe je jednak velmi úzký, respektive to koryto Labe je tam velmi úzké, je vlastně kolem něho kaňon, z obou stran jsou skály a navíc tam může být komplikace v tom, že místy přes to Labe vedou dráty vysokého napětí, takže v podstatě to nabírání vody tam by bylo velmi obtížné. Navíc si musíme uvědomit, že tam stále operují vrtulníky a ještě do toho koordinovat dvě letadla, tak to by bylo opravdu možná kontraproduktivní. A my teď nabízíme vyjádření hasičů k aktuální situaci v Českém Švýcarsku. V tuto chvíli my jsme základní taktiku, kterou jsme nastavili pro tento den a další, je začít zmenšovat to území toho požáru ze dvou stran ve vztahu k hlubokému dolu. To je jedna věc. Potom pozemní jednotky jsou nasazovány tady na té hraně ve Hřensku a v kombinaci s vrtulníky tam provádějí hašení. Tady je možno vidět, že vrtulníky skazují tady na ty nepřístupné části. Co se týče švédských letadel Air Tractor,
která mají kapacitu 3000 litrů vody, tak ta by měla přistát ve 12.40 na letišti ve Vodochode. Vrtulník ze Slovenska, Black Hawk, přistál v Ústí nad Labem a měl briefing s průzkumným vrtulníkem. V tuto chvíli si je nasazeno 6 vrtulníků, 3 letadla. To je ode mě všechno.